Dobrý den, rád bych vám představil funkci vypnutí exportu administrátorem. Setkají se s ní především ti uživatelé, kteří opakovaně ignorují výzvy pana Mergára se žádostí o proplacení faktury za poskytnuté služby. V praxi vypnutý export poznáte jednoduše podle výrazné ikony. Při nasvícení myší se zobrazí hlášení o vypnutí exportu. Export lze procházet obvyklým způsobem. Navíc v administraci svítí výrazné varovné hlášení o vypnutí exportu. Co se vlastně stalo? Princip vypnutí je ten, že zavoláli vyhledávač zboží adresu, na které dříve bylo XML soubor vylepšené aplikaci Mergado, nově namísto tohoto souboru bude vyhledávač zboží přesměrován na původní adresu z e-shopu. Díky tomu se neprojeví změny udělané pomocí aplikace Mergado. Pokud vás do administrace Mergáda přivedl například zhoršující se stav inzerce v některém z vyhledávačích zboží a toto hlášení zde najdete, kontaktujte naši podporu, ráda vám pomůže celou situaci vyřešit.